Od svého vzniku v roce 1665 se Saint-Gobain neustále mění, aby se adaptoval na svět, existoval po staletí, šel ruku v ruce s architektonickými revolucemi a vytvořil budoucí habitat. 350 let existence. 350 let a mnoho důvodů, proč věřit v budoucnost. Protože svět je bez hranic. Již na počátku své existence expandoval Saint-Gobain za hranice Francie. Od založení pobočky v Německu kolem roku 1850 až po své dnešní působení v 64 zemích světa. Protože inovace mění svět. Saint-Gobain přijímá všechny technologické výzvy s jedním cílem – vylepšit habitat a náš každodenní život. Řešení, která mohou naše zákazníci provádět v multikomfortních domech nebo si je vyzkoušet v inovačních centrech Saint-Gobain. Protože udržitelný habitat je dosažitelný. Saint-Gobain navrhuje, vyrábí a distribuje stavební a vysoce účinné materiály, které jsou komfortní a energeticky efektivní. Protože habitat pro všechny je uskutečnitelný. Nadace Saint-Gobain podporuje solidaritu a činy, které napomáhají zlepšit habitat těm, kteří to potřebují a pomáhají mladým v boji s nezaměstnaností. Protože talent je nekonečný. Po 350 let týmy Saint-Gobain využívají svých talentů, aby posloužili milionům zákazníků. Dlouhodobé cíle společnosti jsou implementovány v souladu se silnými hodnotami, sdílenými všemi zaměstnanci. Saint-Gobain má hluboce zakořeněnou víru v budoucnost díky svým zaměstnancům.